Čau lidi, ahoj, vítám Dana, Pavla, Martyho, Lukeho Vysloužila, Honzu, Murcka. A dneska trochu ve větším počtu, ne, než obvykle, nevím, kolik lidí máme. No. Asi první co, tak bych chtěl poděkovat všem, kteří jste tady za náma stavili na Investoka setkání, byla to za mě úplně super akce. Bylo to od 5 hodin, kecali jsme, myslím, že do 3:30 jsme tady až zůstali sedět, ti poslední. Spousta, jakože fakt odevšad, jo, z Prahy asi 4 lidi. Ze Křtín, no prostě fakt jako to bylo dobrý, já jsem myslel, že tady bude většina jako Brňáků, že hele, tak jsem se stavil, ne, z Brna, ale fakt jste byli jako rozprostření hodně. Tak to bylo moc fajn, byli tady lidi, třeba Gordy přivezl normálně bleskomat, jo, prostě z krabice od bot. Na Investoka setkání tady v Brně, Gordy dovezl z krabice od bot, bleskomat, a dali se tady teda koupit kryptoměny Lightning Network, hodili jste 10 korun do krabice od bot, normálně viděl QR kód, který vlastně mám i vyfocený. Omlouvám se za kvalitu, to bylo prostě, víte jak to je, no, prostě člověk chce fotit, aby měl nějaký fotky na nějaký ten marketing a samozřejmě žádný nevyfotí, že? Tak to je teda krabice od bot, bleskomat Gordy, super, hustý. Bylo tady asi polovina ajťáků, což je taky jako překvapilo, že tolik, že dokonce tady byl vlastně Martin Dybal a ten říkal, že teda programátor, nevím jestli je autor, teď už, každopádně aplikace Záchranka. On když mi říkal, co to je tady, tak já jsem teda nevěděl a lidi se začali ptat, hele, jako tohle jsi dělal ty tady to? A všichni to měli v mobilech, takže jsem samozřejmě přijel domů, udělal jsem si domácí úkol. Moc se mi to líbí ten projekt teda, díval jsem se, je to docela vychytaný. A jenom mě napadlo pár věcí, možná zpětná vazba, co by jako šlo, co mě napadlo, možná dost ani nešlo, třeba spoustu věcí je to. Tak jenom jako rychlý tipy, že tam byly třeba otázky na zdraví. Mám to představit ten projekt, v podstatě aplikace do telefonu, že když budete chtít zavolat sanitku, tak prostě máte jedno tlačítko v aplikaci, který přivolá ty potřebné složky zdravotníka, rovnou jim to řekne třeba na co jste alergický a podobně. Chtěl jsem říct ty alergie a podobně, psal jsem tam do poznámky, jako jestli mám nějaké alergie nebo nemám a datum, kdy jsem to aktualizoval, že třeba 2021, 10. měsíc, nemám žádný, že pokud ten zdravotník si myslí, že to vůbec nevyplnil, tak neví, tak to bylo jenom jedna věc, co si říkám, že bych tam dal tlačítko. Čísla, které tam zadám, tak bych chtěl, aby to napsal třeba mojí ženě, že jako jsem to zadával, to, že jsem jako v tísni. Takže by to mohlo napsat těm vybraným číslům třeba. Pak teda žena říkala možná přidat dítě, moje dítě SOS, jakože že to je ne pro mě a já mám nějaké alergie, ale že to je pro to dítě třeba, který tam zadám. Aktualizace polohy tam bylo, to mě napadlo jenom, že jestli by to třeba moje žena mohla, kdybych se jako neobjevil a ona měla strach, takže by to sdílelo tu moji polohu poslední známou jako s tím číslem, který tam jako je. A přístup na uzamčené obrazovce, to jsem si jenom říkal, že kdyby tam bylo, že když mě někdo najde s telefonem, že by to mohl jako zadat, ale to předpokládám, že úplně by Apple ne to, ale nevím. Druhý den, super, někdo teda zjistil, že děláme deskovou hru a druhý den jste mi psali, Pavel Samson Light, a to bylo taky teda úžasný zjistit, že Frolík je někdo jiný, než teda není Pavel Samson Light a Frolík, že nejsou dvě rozdílné osoby. Každopádně jste si koupili hru a mě velmi potěšilo pár lidí a mě velmi potěšilo, že jste to hned druhý den hráli. Psali jste, že se strávili u toho půl dne, tak se omlouvám. Ale že to byla zábava, tady teda i dokonce fotka hry s pivkem. Tak to mě potěšilo, super, hele, tady Lukáš vysloužil, že to hráli tu deskovku, že to bylo super. Takže to děkuju, jenom baví mě ty zpětný jako vazby, že jste to hráli hnedka, takže super, děkuju. Omlouvám, že jsem dal vaše jména, kdybyste s tím měli problém, tak to můžeme zítra stáhnout to video, nebo no, už jste tam prostě. Takže to jenom k tomu, že jsem měl radost, že ta desková hra vás bavila. Další věc, co je, tak já jsem si založil Facebook, teda už to někteří víte. A já tam dělám tady takovýhle příspěvky, jo. Teda já jsem si říkal, že je super, že já tady třeba mám názor na něco a já to dávám do různých, nebo do skupin investiční na Facebooku.
děláme tady takovýhle nějaký výzvy k diskuzi, že já mám třeba na něco názor a jsou tam lidi, kteří mi oponují, to je super. Vždycky Lukáš vysloužil, děkuji za to, že mi to tam lajkuješ. To vypadá, že nejsou jediný, kdo má ten názor aspoň, protože se samozřejmě do mě pouští lidi z praxe, že penzíka jsou super a to byl vlastně ještě jiný tenhle. Takže je ten fajn, že se tam objevují lidi, co mají podobný názor, ale zase tam jsou lidi s protinázorem, což je skvělý. Já tady ty příspěvky vlastně dělám proto, aby pokud někdo třeba má penzíko, jiný příspěvek než tento, tak tam byl vlastně o tom penzíku a ty tam naskáčou ty lidi, kteří jako říkají pro, proti a je to super, že tam jako si přečtete i ten názor pro, i ten názor proti a uděláte si z toho svůj názor. Je to docela, mělo to nějakých 109 komentářů hned jako první den, takže docela jako někdy to téma prostě trefíme. Takže to je super, takže prosím, přidejte si mě do přátel, ať tam mám víc lidí se stejným názorem. teda jenom vyjádření k počtu náš kanál teďka dosáhl 2 500 odběratelů, což je super, 900 odběratelů za poslední měsíc. Moc děkuju samozřejmě Kicomovi, který za to jako velmi může. 2 500 lidí je fakt super na to, že budeme rok, takže děkuji, že se díváte, že vás to baví. Příliv je větší odliv než odliv lidí. Předpokládám, že někdo teda se aj jako odebí, jako ruší odběr. Každopádně jsem se díval a to je super, to mě baví, že fakt procházíte ty starší videa. Jo, že vidíme, že se tam jako narůstají počtu těch zhlídnutí na starších videích, jenom bych chtěl teda zmínit, když jsem v obleku, je to sranda, jo, prostě dělám si z toho srandu, omlouvám se, dělám si srandu sám ze sebe. Prostě když jsem v obleku, tak to je myšlený satiricky, já jsem tam jako upravil popisky těch videí, aby to jako poznali víc tam teďka, no, takže tak. Jinak máme nový dva Patreony, MyFoxe, takže děkujeme, že podporujete tady tuhle tvorbu a Pavla Hrubose, nevím, jestli je to Hruboš nebo to, ale tak, jak je to tam napsaný, tak jsem tak to aj čtu. Moc se omlouvám, jestli někomu komolí jméno, my jsme si říkali, že to začneme, že to budu číst prostě tak, jak je to tam napsaný. Tak, budu číst teda otázky. Jež, tady už jich je. Zdarec, mě zajímal celkový pohled na váš aktuální stav na kryptu, BTC a pak i zbytek. Myslím si, že nebude scénář dvojitýho vrcholu, že je to otázka času, kdy to prostě propálí navrch, že tam vytvoří takový cup and handle teďka formace. Myslím si, že půjdeme, že jako celkově, celkový market cap všech kryptoměn půjde navrch. A pokud bude narůstat, pokud to Bitcoin ustojí a půjde navrch, tak si myslím, že bude tak jako ten příliv těch nováčků do toho kryptosektoru a oni to budou házet prostě všude a proto si myslím, že třeba ty coiny s menší tržní kapitalizací a s menším denním volume, tak tam, když ty bagy přistanou, tak si myslím, že budou ty pumpy, oni už se mimochodem teda dějí. Koupil jsem altcoin, za to mě zabít, Smutlov Potion jsem koupil a taková klasika, jo, na dvojnásobku prostě část od prodej a ten dvojnásobek byl 0,1380 a on fakt za 2 dny vypumpil na 0,1360, jo, takže to bohužel neudělalo dvojnásobek, ale jenom 99%, tak se zase šlo dolů, no, takže sranda. Jo, prostě kupuju aj shitcoiny a množím si tím BTCčko a myslím si, že teď bude ta doba, kdy prostě sem tam prostě něco vystřelí a je dobrý z toho brát zisky. Takže to si trochu myslím. Možná i pár poznámek k Shiba Inu. Jo, Shiba Inu už je starý, jo, teďka letí Smooth Low Potion. Love Potion. Vím, že je to shit, ale low jsem nakoupil za 15, už jsem z toho 60 vytáhnul. Jo, to si myslím, že je super strategie, prostě dát tam něco málo, počítat s tím, že to tam prostě umře. Podporujem hazard, omlouvám se, ale prostě je to tak. Někdy to prostě dává smysl, nebo nedává smysl, ale vydělám, když jako, no, nechci jako, abyste jako moc zbytečně hazardovali a prostě s nějakým malým kapitálem si klidně prostě takhle hrajte, je to prostě zábava. Někdo si koupí nový Diablo za 1000 korun a někdo si koupí Shiba Inu a bere to prostě jako hru. Co říkáte na zvýšení, jo, to je dobrý, zvýšení sazeb. Franta se ptá, Švancara, jaký to bude mít dopad? Hele, dost překvapený. Myslím si, že se na nás dívá kanál České národní banky. Já jsem je chválil za to, že to zvedli do těch 75 bazických bodů a oni teďka zvedli o 125 bazických bodů z 1,5% dvoutýdenní reposazby na 2,75. Samozřejmě hypotéky půjdou navrch.
Je to jediná centrální banka, která se toho v podstatě nebojí a která si uvědomuje tady ten problém. Oni byli kritizovaní třeba panem Vávrou, Radovanem Vávrou, tak byli kritizovaní už o těch 0,75, že to je poměrně velký schlazení. Tak to jsou zvědavě, co bude teďka říkat na těch 1, na to zvýšení o 1,25%. To je prostě hustý, no. Jaký to bude mít dopad? Hele, lidem se budou zdražovat elektrická energie, zdražil se benzín, zdraží se jídlo a těm, co skončí fixace hypoték, tak se zdraží hypotéky. Peněz se dá tisknout do nekonečna, já si nemyslím, že to je dobrý názor. Já vlastně si myslím, že se ČNB chová tak, jak by měla, jako když to řeknu. Stejně, když si to vezmete, tak jsou reálně záporní úrokový sazby. Jestli je inflace na 5% a pokud budou hypotéky i za 4%, tak furt vlastně vás dotují za to, že si půjčujete peníze. A spíš ty prognózy, jakože... Tak jak vlastně začátku se říkal, že ta inflace bude prostě zvýšená a že to bude jenom jako chvilkový moment, že to bude prostě jenom dočasný. Tak pak se vlastně na dalším teď zasedání, když to zvedali 0,75 nebo 75 bazických bodů, tak říkali, že ta, jako ta dočasnost bude jako trochu delší a vlastně nikdo neví, jak bude dlouhá. A teď už říkají, hele, už se, jako, už to vypadá, že to tady bude prostě deal, už byly vyjádření, vlastně dneska se jednalo, že jo, že to bude třeba 7% ta inflace a podobně. Takže jo, jo, říkalo se, asi jsme to všichni tady trochu čekali, že jo, co si budeme, vy to asi ty moje názory trochu víte, hele, jsem z toho překvapený a myslím si, že to je dobře, že to zvedli, jako, ale samozřejmě ty dopady, že se na nás nevalí něco úplně dobrýho, jsou zdravě, jestli se to jako ustojí, ale myslím si, že jako je někdy dobrý sundat trochu tu nohu z plynu trošku víc, no, takže jsou na to zvědavý. Dan, ale zajímá mě, jestli mi ten shitcoin ještě něco hodí, nebo se ho mám zbavit, dokud to něco stojí. To je Shiba Inu. Hele, podle mě, pokud si to nakoupil a už si na tom tolik vydělal, tak tam klidně ten zbytek nech chcípnout, protože ono, jak ty alty poletí, tak já si myslím, že ta Shiba Inu, tím, že je tam prostě ten Musk a který zase nevím, si koupí druhýho pejska, ale možná už to nebude Shiba Inu, možná už to bude nějaký třetí meme coin, tak... Pokud jsi tam 15 dál, 60 vytáhnul, on asi záleží, kolik jsi tam nechal. Klidně bych to tam nechal umřít, jako no. Protože třeba to vlastně půjde to the moon ještě. Nehazardujte. takže prodat do Bitcoinu, všechno. Co říkáte na to zvýšení sazeb? Jasně, to zmyčetli. Ahoj, ahoj, ahoj Štěpáne, čau Dané. Pavel, a taky starosta NIT se staví celkem, jo, New York City se staví celkem dobře k BTC. Myslíte, že může něco podobného očekávat třeba do roka i u nás? Česká národní banka se k tomu staví stylem neházet glacky pod nohy a nepodporovat to. Myslím si vlastně, že to je dobře. Myslím si, že to je v pohodě tady ten přístup. Já jsem pro tu jako adopci prostě lidí, ať mě vlastně moc nezajímá, když nám nebudou házet klacky pod nohy, tak udělají to nejlepší, co budou moct udělat, jo. Tady, a i ten Lightning třeba, jak to, je to tam dost narychlo, jo, tam to mohlo skončit velkým průšvihem, jako, a trošku tam průšvih samozřejmě byl, jo. Ale tak, jak to v tom El Salvadoru prostě natvrdo zavedli, prostě Bitcoin je prostě legal tender, musíte to přijímat a podobně, tak kdyby ten Lightning, jo, byla taková prostě akce podle mě dost narychlo, ale hele, asi se to... No, uvidíme, no. Oni to mají hlavně snížení těch remitencí. My říkáme, hele, snižují remitence, ty lidi to tam chtějí používat jako ze zahraničí, že ty remitence budou nižší, když si posílají ty platby jako zpátky do zahraničí, jako ze zahraničí ty peníze pro ty rodiny těch lidí, co jedou pracovat do toho zahraničí. A už tam má víc lidí jako tu adresu bitcoinovou nebo bitcoinovou peněženku, víc lidí než běžný účet. Ale zase, jako, to jsou takové statistiky, já si myslím, že asi dobrý spíš poměřovat, jak to tam ty lidi skutečně vnímají, jo, protože spoustu lidí se to tam založilo jenom protože se dostalo těch pár BTC nebo pár satoshi prostě zadarmo a prostě si to stahli a žijou dál v tím svým standardu, takže to úplně nemusí být vypovídající hodnota to, že to tam má už víc lidí než běžný účet. Takže je super, že se k tomu nějaký starosta New Yorku, ten byl předtím byla Florida, že jo, ten byl první, to bylo ještě před půl rokem, teďka New York City. Je to vlastně to, jak se říká, too big to fail, prostě, že ty státy už tomu asi nebudou tolik házet klecky pod nohy, pokud
pokud prostě v tom už bude tolik peněz a ty banky do toho investují, schválí se ETF a podobně, tak je to vlastně, je to jenom dobře, je to, že teď to proletí zase médiama a lidi řeknou, tyjo, tak super, tak já to teda jdu nakoupit, to je, takže jsou to jako dobré zprávy a myslím, že čím víc lidí takových bude, tím víc o tom ostatní budou jako zvažovat, že jo, protože posledně 2017, jako to bylo úplně jako jinak, že jo, než jo, dřív 2017, když byla ta bublina, tak všichni, ježiš, Bitcoin, ne, vůbec, jako, to prostě není, to není aktivum, to umře a podobně, dneska ten narrativ jako hodně mění a proto třeba věřím i v tu teorii toho hypercyklu, že v podstatě jako může, že se nebudu divit, pokud jako nepřijde nějaký jako luxusní bear market prostě tady, kdy cena bude Bitcoinu padat jeden rok. Ale samozřejmě přijít to může, jo, to zase všichni ví málo. Tam je tak strašně moc proměnný, že vlastně nikdo neví, co se stane, samozřejmě. Bych to tak. Lukáši, ahoj, Štěpáne, ahoj. A co si myslíš o zvýšení sazeb, které dnes proběhlo, už jsme odpovídali. Bitcoin a vše kolem krypta by mě zajímalo. To je super, zajímej se. Ale konkrétnější dotazy, prosím. Tak a teďka se mi to refreshlo. Tady už je fakt tolik dotazů. Ježiš, tak já budu muset zrychlit. Tak, Porek se ptá, zdarec, je nestavební pozemek u Brna dobrá investice k diverzifikaci portfolia? Hele, asi záleží kde, tady prodali třeba, nevím, v Holubicích jsou ty pozemky, které budou stavební, ale zase, kdo ví kdy, kdo ví jak se sítěma a podobně. Jo, všeobecně, jo, já si myslím, že půda je dobrý způsob alokování aktiv. Půda je dobrá. A pokud jsou nestavební, je dobrý se podívat do územního plánu. Jo, určitě v územním plánu se podívejte na etapy třeba, pokud je tam návrhová plocha pro bydlení. Klidně se nebát prostě zavolat se na ten úřad, hele, dobrý den, já jsem zajímám se tady prostě o pozemek. Chtěl bych vědět, kdy to bude probíhat třeba, jo, nebo jestli vůbec je, bude se to zasítěvávat, nebo jak plánujete stavbu, jo, cest a podobně. Takže myslím si, že některý pozemek takovýhle nestavební může být dobrá investice a myslím si, že další vedle toho třeba nemusí být, nebo ne hned vedle toho, někde jinde prostě nemusí být. Záleží za jakou cenu, v jaké lokalitě, ale všeobecně já si myslím, že ty okolí Brna, že je jako velmi dobrá lokalita a dlouhodobě si myslím, že to bude mít cenu. Samozřejmě záleží na jak dlouho je ta investice jako plánovaná. Tak, Dan, jo, ještě narazil jsem na kanál Dan Investuje, znáte? Má relevantní tipy, nebo je to blbost? Díky za názor. Vůbec nevím. Nevím, neviděl jsem. Marty, já jsem si dneska nevzal brýle, jsem zapomněl, takže do toho budu zase strašně vejrat, omlouvám se. Tak, Marty se ptá, záchranka geniální, jedu autem, zapínám GPS, kdyby náhodou, jsou rád, že se líbí. Nainstaloval jsem to dětem. Jasně, taky varianta, to je vlastně, naše děti mají půl roku, no tři čtvrtě, a dva a tři čtvrtě, tak oni ještě nemají telefon, takže. Gratulace, Dan píše gratulace k 2500, děkujeme, potěšilo. JB, ahoj, nekoukal jsi na ten projekt VRA, pokud by se ti líbil, uvažoval by si o nákupu pár coinů? Tak, a já v tom mám už jako dost těch coinů, mě se to bude motat, VRA, myslím, že to je Saskana Gaming, je to tak? A myslím si, že tenhle, to VRAčko není listovaný na Binance. Já jsem takový, že ještě třeba nepoužívám decentralizované finance a jsou v tomhle jako línej. Myslím si, že může spoustu věcí vypumpit a pokud najdu podobný projekt, co Binance má, tak tohle. Teď to vypadá, že kupuju jenom tady tyhle věci, že? No, takže ještě jsem se tolik nedíval, ale vím, že to teda hodně, jako píšeš do hodně kanálu, vypadá to, že to bude fakt něco, co může být, šiluje to i víc lidí, pokud to bude šilovat hodně lidí, tak to může být dobrá sázka. Sky Valerie, ahoj Libore, ahoj, čau, účastník tady brněnské téhle. 15 USD, Marty píše, 15 USD, doufám na tu šibu, jestli 15 za druhů českých, tak si blázen. Jak je to myšlený, že jestli se tam, kolik jsem tam hodil? Jo, to je na toho někoho jiný, on to nakupoval tady asi někdo jiný, že jo? Hele, ono to nemusí být blázen, prosím vás, jo? To, že někdo hodí někam tisícovku nebo 10 000, tak je úplně jako vytržený údaj z toho portfolia. Pokud má někdo 1 000 000 korun a hodí do šiby prostě 500 korun,
tak je to úplně jiná pětistovka, než když má někdo na investování tisícovku a hodí tam pětistovku, jo, takže za někoho, jo, koupit si CryptoPunka je v pohodě, když máte prostě 6 miliard dolarů, prostě tak si prostě koupíte CryptoPunka, sranda, ne, dobrý marketing, hele, jo, majitel téhle kryptoměny si koupil, jo, kdo to byl, kdo to kupoval? Teď nevím. Když má nějakou kryptoměnu prostě velkou, tak si to koupí a lidi řeknou, že tak to asi musí být dobrá kryptoměna, když mu to háže tolik peněz a teď si koupil CryptoPunka. No je to takový marketing prostě pro ty lidi, no, tak si koupil CryptoPunky, no. Dan přesně tak to vidím. Tak, Miroslav Šálek. Ahoj Libore, slyšel jsi o stablecoinu XCHF, token podložený švýcarským frankem? A jestli jo, jak je tvůj názor na něj? Hele, neslyšel a nevím. Nevím, nemůžu mít vytvořený názor, nebo nemám na to vytvořený názor. Stablecoiny na nějakou vázanou dobu, já jsem Tedrovský, pokud se týče to, co se týče Binance, tak to prostě vyvazuju do USDT. Jestli má někdo jako tu potřebu to vyvázat do nějaké té domácí měny. Spíš je to o tom asi aj zjistit, jako jak moc ta podloženost tam je, ono, ty stablecoiny asi pokud bude ten jako, záleží, jestli tam jsou ty audity nebo neaudity, já se těch stablecoinů jako dost bojím, jo, protože když oni si s tím penězma dělají, a i ten Tether, jo, oni si to koupí prostě aktiva. A teď záleží strašně, co koupíte, jo, když investujete na peněžním trhu s tím a vyděláváte se s tím, může to být OK, když si koupí stablecoin bitcoiny a ten Bitcoin je to, čím je to podložené, Bitcoin půjde dolů, takže doporučuji, pokud jako než začnete jako fakt dávat něco do nějakého stablecoinu, možná je lepší, když jsou delší dobu tady s náma, jsou ověřený, časem je tam hodně peněz, jako jsou tam určitý rizika, třeba nějakého útoku a tady těchto věcí, a takže možná pokud stablecoin, tak bych bral nějaký jako z delší jako historii, ale ono to taky nemusí být to, že tady něco deal neznamená, že tam není bug, že jo, teďka zase to DeFi, co nějaký projekt vypadl, který tady byl bug od začátku a oni na to, nevím, jestli přišli až teď, nebo čekali, až tam bude takový, až tam bude víc peněz, aby si to pak tohle, takže neslyšel jsem a dát si na to pozor na ty stablecoiny, no. Dan, ano, 15 USD. Takže Dan, nechápu dobře, že si tam dal 15 dolarů a 60 dolarů si z toho vytáhl. Jo, no. Tak, místo Happy Mealu jsem si to koupil. Jo, jasně, tak to je dobrý. Jo, tak to jsou 15 dolarů asi není tak obrovská částka, která by člověka jako tak zničila a je to úplně v pohodě prostě to dát do šiby. Týpek, co si koupil šibu za 8000 dolarů a nedávno to mělo hodnotu asi 5 miliard dolarů. Gamble a štěstí, no. A já si nejsem jistý, jestli to nebyl ten, co se říkali, že má těch 15% veškerých coinů a že z těch adres nemůže nic poslat pryč, protože by se všetci lekli a šlo by to do, mohlo by to jít prostě do kopru ta cena. Nevím, jestli je to on, no. Jo, je to šílený tady tyhle věci, je to fakt šílený. Je to nesmysl. Dan, četl jsem, no, nesmysl. OK, děkuji za vyčerpávající odpověď, investorka Dane. Rádo se. Hele, ono jako dát 8000 dolarů, to je zase ono, jo? Prostě vy nevíte, jako z jakého celkového kapitálu. Prostě pro někoho to jsou drobný, jo? Vemte si, že ty lidi, co si nakoupili ty bitcoiny za cenu 20 dolarů a podobně, tak prostě srandovní kasino, jo? Pro ně 8000 dolarů třeba jako plus, no. Co si budem. Marty, přesně, Dogecoin taky stál dvakrát tolik, ještě market cap tam prostor Shiba ještě má. No, já si myslím, že jako ještě uvidíme, kde všude ten prostor je. Myslím si, že se ještě budeme divit, jaký coiny, jako je Smooth Love Potion, udělají jaký nesmysly. Tak, Skylver je, na jaké spekulaci si prodělal nejvíc? Na blbostech. Já jsem investoval ze začátku, to bylo vlastně, to předcházelo tomu, že než jsem začal vlastně přemýšlet o tom, jestli investuji dobře. To byly ty moje propálené peníze a to byly, já jsem vlastně investoval do Recyclix, jestli to někomu říká, do Questry, Kairos, jo, já jsem vlastně rozházel peníze do různých věcí, tím příběhům jsem ze začátku věřil dokonce, takže jsem blbec nerealizoval zisky.
Proto když mi někdo píše jako s nějakým projektem novým a super věci, tak já si okamžitě jako takovou tu stopku, hej, v klidu, jo, v klidu. V klidu, jestli z toho budeš mít 10% ty a 5% vedoucí, ale může to být jako něco zajímavého, ale za mě jako je 99,9998% šance, že je to prostě něco takového, no. Takže prodělal jsem na své blbosti nejvíc, byl jsem prostě... Byl jsem mladý, nadšený, ve všem jsem viděl investiční příležitost a chtěl jsem věřit těm projektům a rval jsem tam bagy a brutálně jsem na tom prodělal. Na nějakých altcoinech, že bych prodělal moc, tak já jsem měl docela štěstí na to, že jsem to včas jako vytahoval, že jsem jako realizoval ty zisky. Takže asi nebylo něco, na čem bych jako mega prodělal. Já prostě ty ztráty moc nerealizuju a ono se často ty jako nějaký kryptoměny vrátí často na tu cenu. Prostě teď třeba zase budeme podle mě zažívat tady ty období, no. Kdy aj to, jo, nerealizovaná ztráta pro mě není ztráta, ale jakože bych nějak moc zamčel do nějakého coinu a litoval toho, že jsem do toho šel, tak to se mi moc nestalo, to se mi stalo tady na těch blbostech. Já na to budu točit aj díl, jakože konkrétně natočím díl, nevím, jestli tam nějaký jako kdo jsem, nebo takový, kde jako popíšu tady tu svoji nějakou, nějaký co jsem šel, jak jsem nad tím přemýšlel, proč jsem ty věci dělal a podobně. Tak, Miami to bylo, píše Dan, jo, Miami, jo. Še zapíše, čau Libor, jak jsi užil sraz? Hele, bylo to fajn, bylo to super, bylo to dobrý, je to hrozně dobrá, jako, mně se líbí to, že jako přiřadíte ty obličeje, se s těma lidma pobavíte, teďka tady jako když někteří lidi píšou, tak já už vím prostě, kdo to je a to je prostě dobrý, no. To se nás se i ptali jako lidi, kdy dáme jako další, já jsem si říkal jako každý rok, ale třeba bude chuť a dáme to jako za půl roku, no, uvidíme, jak to bude, jestli to bude každoročně. Jo, bavilo mě to. A nebo se budeme vydat na akcích nějakých, já se pokusím jezdit víc na nějaký tady ty chaincampy a podobně. Třeba si mě někdo někam pozve jako hosta na nějakou akci. A tak doufám, že vás jako budu vydat tamhle. Takhle, jo. Pro mě je těžký třeba potom filtrovat, kdo na tu akci přijde a kdo na tu akci nepřijde. Teď je to super, teďka se o mě ještě nikdo nezajímá, takže uděláte akci a není tady přetlak, jo. Ale pak třeba, když už by, pokud bude víc, snad, jo. Děkuju. Pokud bude víc lidí, jako tak zase to bude těžký jako filtrovat, kdo jo, kdo ne. Jo, že to dáme zase, asi to pro ně pustím jako Patreonům a třeba tady je ten jako kapacita těch prostorů, jako si myslím, že jsme teďka byli jako na hranici té kapacity a víc už ne. A samozřejmě, kdo byl posledně, bude chtít jako, nebo doufám, pokud ho to bavilo, tak bude chtít třeba za rok znova a pro mě zase super poznat jako další tváře, takže uvidíme, no. Ale jako ten sraz byl super, jo, mě to bavilo, bylo to super, tady třeba s Lukášem Vysloužilem jsme se fakt jako bavili hodně, potom tenhle ty jsme čekali poslední na odvoz, tak jsme se jako dost bavili a jo, mě to hrozně zajímá, jako byl super příběh, jakože v únoru někdy jako zjistil, že můj brácha je kamarád jeho kamarádky, přítelkyně nebo ségry, teď si nejsou jistý, a že říkala jako, že bude mít nějaký kanál, tak se na to začal dívat a teďka je na portfoliu nějakých od února 60% plus, nebo, a tak jako je to strašně zajímavý, ty příběhy jsou super, jo, to jsem si proto třeba založil i ten Facebook, protože mě baví vlastně, nebo já tam čtu vlastně ty názory těch lidí, jo, a mě třeba, mě překvapí, jak se někdo dívá na něco, jsem tam dal třeba příspěvek, co si vyberete, jo, tady jestli 3% nebo 9%, a teď někdo se na to dívá ve stylu, jo, tam bylo složený úročení, nebo jako každoroční, jednoduchý každoroční vytahování a podobně, a někdo se na to dívá, co by si vybral matematicky, někdo se na to dívá, že hledejte to sami, když to vytáhneš a znovu zainvestuješ, tak je to samý. Někdo se na to dívá, že hele, jako když ti garantujou 9%, tak zdrhni. Mně se hrozně líbí, jak jako ten způsob přemýšlení těch lidí nad tím a pak tam vlastně rozvíjíme ty diskuze toho konkrétního vlákna, toho názoru. To je úplně super, jo. To, když budete chtít jako nějaký toto se připojit, já budu rád, když si mě... Já ten facebookový profil Libor Investoka mám vyloženě jako pracovní, já prostě nemám žádný přátel. Mám tam prostě Facebook, jo, když mi pošlete žádost, prosím, napište mi zprávu, napište mi zdar, sleduju tě, přidej si mě, nebo něco prostě, protože mě si předávají fejkový profil, já jsem na začátku každýho odklikl, že dobrý, já jsem přišel třeba za noc 9 žádostí a pak jsem to musel zpětně zjišťovat, že jsem musel někoho potvrdit, tak mě ten algoritmus vyhodnotil, že jsem jako ideální oběť, nevědomá ovečka, tak mi to tam jako sypalo, takže prosím napište mi, když si mě přidáte, napište mi zprávu, protože já stejně, když si mě přidáte, tak vám pravděpodobně, velmi pravděpodobně napíšu, ahoj, hele, důvod přidání, což mi přijde takový jako trochu arrogantní, ale nebo jako, chápete, no, takže prosím napište mi rovnou, hele, přidej si mě, nejsou fejkový profil ani z trolly farmy a tak.
Tak, Sky je, ahoj Marku, Štěpán Kadar, ahoj Štěpáne, zdar, zdar. Ahoj Sof, už si tady mezi sebou píšete, super, že zachyběl si tam. Víš něco o Certik CTK? Vůbec nevím, co to je, jestli je to nějaká kryptoměna, nebo klidně rozepsat potom. Možná off topic, tvůj názor na NFT. Hele, ještě vlastně to přesný use case, jako nevím, jestli tam je nebo není, tak o tom vím dost málo na to, abych to nějak hodnotil. Co si myslím třeba o tady těch kryptopancích a podobně, nebo o těch neviditelných šutrech, mně to přijde super, že je taková doba prostě, že si někdo koupí takovou. To vlastně ukazuje, v jakým blahobytu jsme, jo, my mluvíme o krizi. Krize je to, že dneska jako lidi moc, nebo že se tolik nepracuje a podobně, ale jako peníze mají všetci dost, to vlastně ukazuje tady tohle a ta chuť. Přitahuje to hrozně moc pozornosti a i na kryptoměny, což je vlastně super. To jestli to má use case nebo nemá, to ještě nevím. O těchto věcech se chci v podstatě aj bavit s vícero lidma. A je možný, že tam bude, je možný, že ne. Minimálně jako marketing je to prostě dobrý, ty NFTčka, jestli to někdo prostě koupí. Někdo si koupí drahý hodinky, někdo si prostě koupí NFTčko, je to prostě takový, nevím, no. Uvidíte, je to prostě, ale jako... Pokud máte prostě 100 milionů, tak klidně 1% alokujte do NFTčka, no, jako počítejte s tím, že to je prostě, ta likvidita toho trhu je jako malá, jo, v momentě třeba, kdyby začal bear market, tak nevím, jestli si to, jako myslím, že to bude ještě nějakou dobu jako dost korelovat a uvidíme, jsou na ten jako trh zvědavej. Skyvalera bohužel jsem musel pochodovat po pivovarech. Tak, Štěpán, kdyby si měl plonkovní milion, jak by si jej investoval? Hele, investokácky, do všeho, rozděl to prostě do všeho, záleží na jakou dobu, na jaký rizikový profil a tady tyhle jako klasický investiční hemzy, který ale platí. Dneska si myslím, že je dobrý jít do kryptoměn, myslím si, že je dobrý mít Bitcoin, myslím si, že je dobrý mít Ethereum a klidně něco málo na hraní z toho. Myslím si, že je dobrý jít do drahých kovů, zlato, stříbro, paládium. Paládium je dost vypumpený, na druhou stranu si myslím, že ještě jako ten prostor je. Klidně člověk může zvážit i nějaký jako spekulace, že jo, sázka na zemní plyn, který teďka vlastně jde dolů, protože chceme být moc zelení, takže ta cena taky může být nebo další. Myslím, že jsou dobrý ty pozemky, na druhou stranu milion na diverzifikaci dobrou, že třeba do těch pozemků bych z toho chtěl. Myslím si, že se bude hodně tisknout peněz jako dál, že se budou potírat ty problémy a že budou růst ty rizikový aktiva. Jo? Tato krize vlastně brutálně pomáhá lidem, kteří mají zainvestovaný. Jo, teď se děje to, že bohatí bohatnou, chudí chudnou. Pokud nemáte zainvestovaný nebo se bojíte investovat, tak vám zůstane inflace v rukách. A pokud máte zainvestovaný, tak asi když se podíváte, prostě když jste měli něco málo zlata, stříbra, nějaký stavební pozemek třeba, nebo nestavební pozemek, a i něco málo nebo akcie, drahý kovy. Když se podíváte na ceny před 3 lety nebo před 2 a dneska, tak je to prostě, tahle doba strašně, strašně pomáhá, nebo zvýhodňuje ty lidi, kteří mají zainvestovaný, no. Takže rozložit to prostě chytře, A kdybych měl jako vytrhnout nějaký sektory, tak si myslím, že kryptoměny, zlato a stříbro jsou takový dobrý koni, no. Ale nic, co říkám dneska, není investiční rada, je to názor amatéra, který si tady investuje do Smooth Love Potion. Holánek, ahoj, čau, zdravím, Jojo Gaming píše, že ten coin je z gamingu, zatím není na Binance, tak je to právě dobrý. Jo, jasně, hele, čím menší kapitalizace nějakého coinu, čím menší dostupnost, pak jak bude třeba zalistovaný, tak to zažívá pumpy a podobně, jo, že už to je i pro nás nudaře, kteří mají jenom burzu a čeká, až jim to zalistujou. Takže jo, klidně bych si na to jako něco málo poslal, už jenom protože hazardér, jo. Prosím vás, tohle dělám z menší části portfolia. Tak, Skyler 6, za to vůbec není špatná alternativa. Nakonec jsme s Gordym Claristovem tvořili asi
čtvrtinu srazu bitcoineři od Kicoma. Hele, já si myslím, že od Kicoma tady bylo spoustu lidí, já si myslím, že většina, ne? Čtvrtinu srazu. Tak, máme tady dotaz náš, jestli spekulujete na Shiba Inu. 79% na 16% ano. Jsem all in 4%, prosím ne. Ne, doufám, že to je vtípek. Prosím vás, i když někdy řeknu na srazu, já jsem chtěl na srazu udělat takový jako fórek, prostě jsem tady chtěl na zeď hodit graf Shiba Inu na 15 minutovkách, aby jsme to jako sledovali, fandili tomu a podobně. Jsou to prostě forky, jo, ne, že prostě podle toho budete tohle. Já tady mám dneska i sako, takže když budu chtít jako... To bych to musel obíkat furt, jo. Jasně, že all in Shiba Inu, protože to je jako budoucnost, jo. Dělá o tom, Musk o tom tweetuje, že jo, je to daleko levnější než Bitcoin, je to daleko rychlejší než Bitcoin a to, o co je rychlejší Litecoin od Bitcoinu, prostě lepší, vytuněný jako lepší blockchain, tak o to je jako Dogecoin ještě lepší než Litecoin, že jo. A o to je Shiba jako ještě lepší než Dogecoin, takže jako určitě, jo, prosím vás, nedělejte to, nedělejte. Opatrně tady s tímhle, jo, fakt prostě málo peněz. Polka dotletí. Polka dotletí dobře. Adame, děkuji za tip. Takže hlasování. Jo, a samozřejmě pozdravujeme i Jardu. Jarda zdraví. Jarda byl mimochodem úžasný, zařídil bečku, zařídil maso, griloval, o všechny se o nás tady staral. Děkuji moc Jardovi. To je prostě bůh. Chudák, že to měl po týdnu úplně dost, byl úplně unavený. A ten se tady tak parádně staral. Skyvaleria, slušná infiltrace. To nevím, na co je reakce. JB Cooper. Shiba je citlivý téma i pro mě. Dal jsem relativně brzy do Shiby a Akity 15k USD pro ráno v zisku, ale teď trhám si hlavu. Takže asi si prodával v zisku a ten zisk byl realizovaný daleko níž, než je asi dnešní cena, předpokládám. Proto si tráš hlavu. To je hustý, no. 15k dolarů. Jedeš si jako jiný portfolio, než mi normální smrtelníci, to je jasný, no. Tisíce bych měnil do milionů dolců. Bohužel vlak ujel z VRA, tu chybu nezopakuju, hodl. Hele, jak to říct, s kryptoměnama s malým volume, nebo s menším volume a s menší tržní kapitalizací, doporučuju si určit už, jako když to člověk nakupuje tu exit strategy, prostě klidně jenom 1%, ale prostě postupně to fakt. Jo, já třeba dělám to, že když něco koupím na burze, tak už rovnou si třeba určím, že tolik procent jako zastejkuju na třeba 30 denní tenhle, že jo, a teď mě prosím vás nedělejte to podle mě, jo, a třeba koupím toho tolik zastejkuju a tolik třeba rovnou zadávám, že něco mám na to jako prostor mezi manipulační, kdyby to moc vystřelit, to můžu třeba spekulativně prodávat nebo tohle, každopádně rovnou zadávám prodej za určitou cenu, jo, třeba jsem koupil ten Smooth Love Potion za takovouhle cenu, dal jsem prodej rovnou na dvojnásobku, bohužel mi to těsně pod se to otočilo, tak uvidíme, co to bude dělat dál, možná bude lepší se toho zbavit, nevím. Takže doporučuji, i když tenhle člověk něco koupí, čím větší částku do toho dáte, tím postupně si vytahujte, vytáhněte si prostě minimálně ten vklad po cestě, to si myslím, že je jako rozumný, no. Ale jako ne, hodl to die, no, to je jako. Tak, čtu dál. Lukáš vysloužil, co je vůbec Toxixio? Je toho plný metro reklam. Popravdě to taky furt slyším a už to... Nebo furt to nevím. Ale přesně protože toho je metro plný reklam, tak... A, ne, nebudu konkrétní, když o tom nic nevím. Josef Karásek s tím Facebookem, dobrý Libor, nemám žádné přátelé, neodkopávej se tak. Hele, já si rád kopnu do sebe, to asi tady všichni víjou. Jakože nemám přátelé, já jsem totiž ten profil zakládal před týdnem, před asi měsícem vlastně nebo něco, takže hned když jsem to založil, tak mi Facebook řekl, nemáte žádné přátelé, tak jsem si to bral osobně, ale... Já si z toho dělám srandu samozřejmě, mám pár kamarádů.
Minimálně teďka 15 po posledním srazu, i když otázka, kolik z nich je sranda. Sky Valery, asi bychom měli mít nějaké kódové označení do zpráv, co Libor nemá číst do streamu, ať chudák nemusí číst všechno, takhle nemá šanci ten stream dokončit. Třeba texty v závorce nečíst, nebo tak něco. Když si píšete mezi sebou, klidně si jako tohle. A nebo si píšte v Messengeru. Ne, sranda. Hele, my bychom chtěli jako, nebo chtěli by dodržovat tu hodinu a půl, takže ono, když to jako nedočtu, tak to prostě nedočtu, no. Možná potom budeme muset zvažovat nějakou tu variantu těch nejrelevantnějších komentářů, já nevím, jestli to přes nějaký to slajdu, nebo přes ty nejlepší zprávy na Facebooku. Takže uvidíme. Tak, teď to tady zrovna píše Jarda, že zavedeme nějaký externí systém na otázky. Jarda, co slajdu? No, jasně. Marty, Kašpik? Co těžba BTC, třeba housing, někde pár ASICů u levných zdrojů elektřiny? Hele, nevím, ta výtěžnost, hele, ona ta výtěžnost bude třeba dobrá, teďka asi, že jo, tím, že chybí čipy. Já nevím, já jsem asi tady spíš jako nákupčí, no, ale jako neříkám, spoustu lidí těží třeba Ethereum a prodává to do BTC a je to jednodušší nebo levnější cesta, možná je to, má to lepší výtěžnost prostě. Ale samozřejmě na ta cena Ethereum může jít zase třeba jako dolů a pak by to nebyl. To je jako alchymie, doporučuji prostě si fakt jako projít pořádně, nevím, třeba na CryptoComper si spočítat tu výtěžnost. A nejsou si jistý, jestli na CryptoComper je, že jako počítat tu výtěžnost, i když to se vlastně dá přepočítat, spočítat si tu výtěžnost, kdyby ta cena spadla a podobně, jo. Takže tak, těžba BTC. Já jsou jednoduchý člověk a nepouštím se do nějakých složitějších akcí, takže já si to radši koupím a netěžím to, no. Slido by bylo fajn, myslím tím, jestli těžíš nebo plánuješ těžit. Netěžím a neplánuji těžit. Dan, máš zkušenosti s Earn na Binance? Vyplatí se tam dávat i třeba na termínovaný 30-denní staking? No, to je vlastně to, co dělám, no. Takže jako jo. A zase opatrně, no to je vlastně, že třeba na rok bych nestakel. Za rok prostě, ta 30 dní, nebo tam jsou i 15 dní, nebo 60 dní. 60 bych taky asi nestakel, i když jako tam zase spočítejte ten rozdíl mezi tímhle, jo. Mám jeden coin, kde ten staking je, já nevím, 115% za měsíc, jo. Takže za to, že to, což vypovídá něco o volatilitě na tom tokenu, jo. Ale na 30 dní zase, jo. Když prostě vím, že třeba, i když to vyletí na dvojnásobek, něco prodám a že třeba třetinu toho portfolia nebo toho coinu budu držet jako nebo prostě, že budu spekulovat na to, prostě, že to půjde navrch, tak prostě klidně ten 30-denní, jo, já ano. A opatrně. Protože ono, když to vystřelí něco moc, tak budete litovat toho, že jste neměli možnost to prodat. Takže sice jako těch coinů budete mít víc, ale pokud jste nemohli prodat v píku, tak to nemuselo být tohle, no. Takže doporučuji nedávat tam prostě všechno, no. Jakože rozložit si to, co chcete jako prohodlit. Tak třeba tak nějakou část, no. Slyšel jsem, že stříbro má šanci jít 1000x. Není to blbost? Hele, 1000x si myslím, že ne. Je to otázka, je za jaký časový horizont. A nebo pokud budeme mít hyperinflaci a budeme tisknout, že budeme mít 500x dolarů, tak stříbro klidně může jít na 1000x ceny vůči dolaru. Hele, může se stát cokoliv, asi je to spíš otázka, kdy se to stane, protože pokud budeme takhle tisknout jako šílení, tak se to stát může. Stříbro je za mě docela dobrá alokace do stříbra. Ty jako zásoby se tenší, to, co je vytěžený, stříbro se těží jako druhák, takže jako těžíš se něco a k tomu teda aj stříbro. A ono mizí v průmyslu, že ono je v deodorantech nebo se používá do součástek, že elektronických podobných věcí, takže 1000x asi jako v nejbližší době bych asi řekl, že ne, ale jako je možný vždycky všechno, no. Pro srovnání, po roce 2008 od dna, po krizi americké, že jo, tak od dna to šlo na 5x, jo, takže teďka 1000x v nejbližší době, tak to si úplně nemyslím, ale jako každopádně si myslím, že to zajímavá investice. Jenda, 5 altů, který
kryptu vydrží 3 a více let. Takže krom Bitcoinu ještě jako další. Ethereum. A další nevím. Hele, oni tu vydrží, jo. Tady jako ty coiny, co tady byly 2017, oni furt jako existují, jo. Litecoin existuje, Monero, Jota, už je třeba, nevím, Jota je 60 nebo kolikátá. Takže jako oni ty kryptoměny tady vydrží, podle mě. Takže já si myslím, že když vezmete první stovku, tak všechny vydrží. Otázka je, kde bude jejich cena samozřejmě. Jestli začne bear market, nebo jestli bude ten supercyklus nebo hypercyklus dlouhodobý. Takže já si myslím, že většina těch jako coinů bude 3 a více let tady. Takže bych mohl jmenovat klidně Bitcoin. To není alt. Ethereum. I když taky pozor, mě hejtovali lidi, že Ethereum není alternativní kryptoměna, že to je solo projekt. Tak se omlouvám, jestli to někoho to... Já to mám jako zaužívaný výraz, nejvíc se používá to, že to, co není Bitcoin, tak to jsou všechno alty. Takže Bitcoin, Ethereum, Cardano, Polkadot, Solana, Phantom. Jo, já si myslím, že většina těch altcoinů tady bude. Otázka je samozřejmě cena. Tak, teď to zase posunu, mě to pošle úplně jinam. Nějaké zkušenosti s Celsius? To je ten Celsius Network, že? Nemám. Tak, Karásek Pavel není dan. Skyvaler je dobrý point. Bylo mi ho líto, když četl moje odpovědi někomu jinému. Lukáš Sedlecký, souhlasím, že Kicom skvělý promo, jinak bych se o tobě a tvém kanálu nedozvěděl. Jo, hele, já jsem mu za to strašně vděčný, jakože... No, teď nás aj zmiňoval, zrovna jsme měli neinvestiční díl, zrovna jsme měli to o tom Diablu a StarCraftu. A on teda na Twitteru psal, hele, tak dneska nebudu, jsem nějaký nachcípanej, a tak se podívejte na to tam. My jsme měli zrovna neinvestiční díl, takže zrovna ten... Teď si myslím, že budou dva dobrý. Teďka budou... Mám to spoilovat. Teďka budou vlastně do čeho investuje Kicom, takže jako všeobecně investice, že ne jako jenom krypto, i když samozřejmě krypto tam má taky. Takže do čeho investuje Kicom bude, myslím, že to bude teďka tenhle díl, pokud se nepletu. A těším se na díl kupte si Bitcoin, zlato a brokovnici. To bude dobrý. Šeheza Investoka. Jarda Nahrad. Proč? Rozepište proč. AXS se 115% mám taky. AXS? Já jsem někde jmenoval, že mám AXS? Já si myslím, že mám AXS. Dan, jak to víš? Nikdo neví. Lukáš vysloužil. Musím běžet, dokousakám se záznamu, zajímalo by mě, jakou máme jistotu, že na BTC přijde price discovery fáze po prolomení ATH. Přece jenom jsme ATH breaknuli dvakrát v tomto roce a pak to šlo hned dolů. Jo, jasně, no. Hele, pokud se udržíme delší dobu nad all time high, ne, teďka jako se k tomu došlo, teď se tam třeba myslím cup and handle, že? Tak když tam vydržíme deal, tak si myslím, že jako to prostě je otázka času. Prosím vás, přejme si, ať jde Bitcoin delší dobu do strany. Když vystřelíme moc rychle, tak může přijít rychlý zestřelení. Jo? Ta exponenciál toho retailu prostě přijde. Jo? A čím... Tak, já využiju tablet. Já bych tam měl někde něco kreslit. Doufám, že tady mám aplikaci. Tak, hele. Když máme teďka nějaký scénář na dejme tomu, Bitcoinu je takovej, že vystřelilo to navrch, šlo to dolů, zase se to jako odrazilo. A teď, pokud ta exponenciála bude takhle, tak se vlastně potom jako moc rychle dostane do té velké fáze. Když to pokud tady vydržíme díl, tak si myslím, že ta exponenciála bude lepší, delší, pomalejší, vyšší. Takže já si třeba přeju, aby ten altcoin na chvíli vydechl, jo. Pokud tady na téhle úrovni třeba obchodujem větší volume, a tak vlastně to potom slouží jako dobrý support. To třeba potom jako můžeme vrátit nebo něco, ale vrátím se zase na vrch, jo. Takže když vystřelíme moc rychle, tak se pak právě může stát to, že se to zesype a přivítáme tady čtyřletý bear market, nebo jako dvouletý bear market.
A když si jako vybetonujeme tady tu oblast a zobchodují se tady velký objemy, tak si myslím, že to vytvoří lepší základ jako pro jak to říct, kvalitnější růst. Takže tolik jenom k tomu, jo, jakože, že nepřejme si, aby za každou cenu to teďka pumpilo, jo. Protože když půjde Bitcoin do strany, tak budou pumpit auty. Tak, teď budu shitcoiner, hej, prostě, tohle. To jsme otevřeli kanály, tyjo. Kicom už sem nikdy nepřijede. Co nejúchylnějšího necháme Libra přečíst? Jardo, děkuju. Píšu to já teda, investu. Jardo, zajímavý nápad. A já se tam bojím, teda co tam bude. Také mám pocit, že prvně čte a pak se nad tím zamyslí. Jo, tak to tak je, no. To tak je. Protože vy byste se dlouho dívali, jak to čtu. A podle mě je dobrý tu otázku zřetelně nahlas přečíst. Vy si ji taky uvědomíte. Pak se odmlčím. Protože když něco řeknete z první, jo, tak to je takový jako, tyhle, tak to tam jako střílí, jo. A když se odmlčíte. A pak teprve začnete mluvit. Tak jako někdo čeká, že z vás vypadne něco jako kloudný, jo. Takže tak. Tak, já si to zase tady refreshnu. Tak. Kamcuk, takže asi Kamcuk. Kenny. Ahoj, teď jsem přišel. Chtěl bych se zeptat na Solano. Předpokládám Solanu. Dnes hit, ale co za nějaký čas. Má to cenu kupovat? Ale ta Solana, a i když si zapnete vůči BTC, a i když si zapnete graf vůči USD, a i vůči Ethereu, tak si myslím, že jako dělá celkem zajímavý gainy. A myslím si, že taky tam ty gainy prostě půjdou dál. Že to není, no. Já nevím, no, teď se tady zase rozjíždí shitcoin kasino. Klidně do toho alokovat, jo, to je prostě. Libor, řekni, neřeknu, neřeknu. Pojď, máš na to. Neřeknu to. Brokovnice, Libore, má to být puška, když už. A diversifikace k ní je kuše. Hej, už si mě děláte srandu. Za chvíli už to bude hodina a půl, myslím, že půjdem domů, ale už nám stejně dochází dotazy. Dan, mluvil jsi o něčem, co tam dává 115%. A je to jediný, co tam má takový procenta. A vím o tom, protože 0,1 toho mám taky. To jsou dedukce. Dane, ty šity moc sleduješ, že? Ty jsi to moc naložený. Myslím si, že dobrý se dívat po něčem bezpečnějším. Jarda před kamerou, třeba jako host. Tak to uvidíme. To uvidíme. Teď ho viděli, lidi ho viděli. Ti, co přijeli na Saras, tak viděli Jardu. To jsem si první, ještě na Moraváku. Na té akci Kryptoholek. Holky v kryptu. Na akci Holek v kryptu, tak lidi viděli Jardu a teďka na setkání viděli Jardu. Jarda bude jako paní Kolumbová. Jo, třeba odměna 5K sledujících. Tak to bude za měsíc, ne? Prosím. Tak, došly dotazy, já se loučím teda, mějte se, ahoj. Ne? Co? Ty jo, dobrý, přečetli jsme všechny dotazy. To je dobrý, takže dáme minutku dotazům a když nebudou, tak jdeme dom. Jarda mi hodí, já jsem od oběda nejedl, ale prolík přivezl na sraz brambůrky. Tak jim říkal, že si pak na streamu dám, tak teďka mám prostor. Děkuji, Pavle. No, tak jsem si dal dvě. Jo, mimochodem teda si mě zachránil, já jsem od oběda nejedl totiž. Dneska, měl jsem jenom větrník. A tak jsem přišel, jsem samozřejmě hladný, že jo, a rychle jsem tady před streamem dlábil ty brambulky, tak jsem snědl půlku misky brambůrek a Coca-Cola k tomu, to je moje večeře. Jdu na vás. Nebyl jsi cca před 5 rokama vrtulníkem v Českém Krumlově? Jo, myslím, že jo. Ne, sranda, nebyl, to asi byl jako, proč? Jsem někomu podobný, kdo tam byl? Ne, nelítám vrtulníkem, já jsem low cost, jo. Já mám kalhoty z Lidlu za 200 korun. Teď mě někdo zase, to už jsem říkal, ne, že
Někdo mi říkal, že to oblečení na to musíte mít, abyste se mohli takhle oblíkat a podobně. Říkám, jo, jo, to jsou, teďka jsem ty kalhoty, zase jsem kupoval patery kalhoty, jedny ze 300 slevněný na 200. Když mi někdo říká, že to jako dobrý dress code a podobně, tak vždycky říkám, že to má cenu těch bot zhruba, který mám na nohách. No. 80% mám BTS, BTC, neboj, ale hledám nejlepší možnosti, jak štosovat saty. Jo, dobrý, tak jo, tak jo. 80, to je strašně moc. Ne, pardon. Souhlasíš s tím, že když se zdá všechno drahé, sedím na Fiatu a čekám na investiční příležitost, i když mi to žere inflace, kolik procent takhle máš? Kolik procent mám, že si jako sedím na tom budžetu, co chci mít zainvestovaný, ale čekám si na příležitosti? Nula. Už skoro nic. Já už skoro nic nemám totiž, já už jsem teďka tak naloženej, že prosím vás, to nedělejte, jo, to je jako špatně. Ale jako, to je třeba ten akciový trh, jo, všichni jako čekají, když trh spadne o 40%, je to málo, čekáme si na ní, pak už čekáme zase jako, když to jde navrch, tak čekáme, až to bude aspoň tak dole, jak jsme byli, abychom na to koupili, na tu cenu, na to kde nám ujel ten vlak, a když to jde navrch, tak to nenasypem, a tak na tom sedíme, a sedíme a díváme se, jak ty trhy letí na, že jo, třeba S&P index od na dvojnásobek nebo kolik. Takže já si myslím, že není moc dobrý dlouhodobě prostě sedět na nějaké moc velké likviditě. Myslím, že to je dobrý mít alokovaný a různě, že pokud přijde pád na jednom aktivu, tak je dobrý třeba likvidovat nějaký jiný, třeba který nespadlo, nebo likvidovat části odprodat, třeba pobrat zisky a narvat to do toho, co je dole. Já jsem spíš strategický investor, já totiž neznám budoucnost. Já vím, že to spoustu portfolio manažerů tu budoucnost zná a ví přesně, kam to půjde, ale já jsem bohužel tady tuto jako vlastnost jsem se s tím nenarodil. A takže já fakt jako strategicky investuju. Já jako většinu peněz, jako co mám, pokud to nemám jako určitý na něco, co přesně chci koupit, já nevím, jo, pokud peníze nemám na něco vyčleněný, tak já na nich prostě moc nesedím, no. Ale jako někdy přijde to období, kdy třeba řeknu, hele, možná jako budu si sedět na nějaké likviditě, no. Teď ne. Tak, fondy skrze Konsek. Ano či ne? Hele, já jsem zastánce jako spíš indexového investování a to oni si nechají jako ujíždět. Oni to moc nepodporují. Ono všeobecně vlastně pro ně je nejlepší, když máte peníze v Active Investu a Horizon Investu. Proč, když je to fond fondů, tak vy tam dostanete dvojí nákladovost a z toho management fee, co si nechává ten správce, tak oni poradcům dávají třeba, že tam je celková roční nákladovost aktiv investuje třeba 2,62, myslím, tento rok. A vlastně odměna správci management fee je 1,5%. A oni těm poradenským společnostem z toho posílají třeba jenom 50%, takže 0,75 a zbytek je jako jejich. Takže vlastně pro ně je nejlepší, když sedíte na aktiv investu a horizon investu. To jsou takový ty univerzálně prodávaný, hele, jsou tam akcie a dluhopisy a je tam portfolio manažer, takže je to strašně super. A vy si můžete vybrat strategii, jestli jste vyvážený, dynamický nebo konzervativní klient. Takže když se bojíte investování, tak můžete investovat konzervativně. Jo, ono se to parádně prodává. A pro ně jako nejlepší, když máte peníze tam. A i když jako se různě vyjadřují, nemají rádi riskování v ETFkách, nízkonákladových fondech a podobně. Konsek jako společnost vám nabídne spoustu různých fondů. Pokud si koupíte přes Konsek, já nevím, Franklin, Templeton, Biotechnology nebo něco, tak tam si myslím, proč prostě normální OCP, koupíte si přesto nějaký ten cenný papír a dobrý. Pokud si kupujete nějaký speciální fondy, které jsou speciálně sestaveny se strategií, že no, jak to říct. Hele, Konsek není špatně. Active Invest a Horizon Invest si myslím, že... Hele, přečtěte si ty diskuze vláken. Teďka jsem to někde psal na Facebooku. V investice, akcie. Ta skupina, co má nějakých 11 000 členů. Jestli se správce té skupiny dívá, tak mu rád udělám reklamu, protože řekl, že tam můžu sdílet ty svoje hemzy, tedy ty svoje příspěvky, prostě já to dávám tam ty jako diskuze jsou dost výživný. A jo, já jsem tam pod některý psal a konkrétně jsem jmenu Rentiera,
rentier od toho Active Invest, Horizon Invest a rentier akorát bez toho životního cyklu, bez té automatické alokace, ten All Star fond nebo nějaký tady toto, jo. To jsou, no, tak jsem to tam různě komentoval, co se mi na tom líbí, co se mi na tom nelíbí. Ať si na to natočím díl. Přijedeš na nějakou akci nebo jen tak i do Praglu, teď v sobotu je třeba konference Students for Life. Hele, jo, jenom o téhle akci třeba moc nevím. Toho času teďka je taky jako nic moc, takže ta Praha je pro mě dost daleko. Jako, no, takže já strašně rád přijedu třeba, kdybych tam mohl přednášet. Jestli znáte někoho, kdo by... Ne. No, uvidíme. Já, třeba ty akce klidně jako pište, klidně mi napište prostě nějaké akci a podobně. Napište tam, kolik lidí tam třeba chcete jet, jako kteří mě znáte. Klidně můžeme se takhle nějak domluvit, že někam pojedu. A ta Praha je pro mě dost, tak Praha dost daleko teda, no. Pavel píše, takže byl Students for Liberty. Jo. Teď to myslím, tam přednášel. To měla být vlastně ta akce v Brně teďka, že jo, tam měl přednášet Josef Tětek a nakonec to nějak nebylo, že jo. Nějaký vývoj u Evergrande. Evergrande, jenom přiblížím, to je ta kauza teďka v Číně, co je ten jeden z největších čínských developerů, který zkrachoval a je tam strašně moc bytů a lidi nemají kde bydlet potom, protože to... oni teďka Čína v podstatě zavádí takový to... taková ta daň z toho, že vlastníte nemovitost. A takže ročně zaplatíte nějaký peníze, to, že něco vlastníte a podobně. No, bude to dost zajímavý tady tohle, no, jako myslím si, že ten stát to jako nenechá, že to jako, i když jako stojí, jo, jsou tam takový protinázor, že to prostě zachrání, otázka, jestli to mají zachraňovat, ono se to promítne do aj ostatních trhů, jejich domácích, jsem byl zvědavý, jestli to promítne aj ven. Já si myslím, že dneska tady ty věci, které se jako... pravděpodobně promítnou ven, takže se tam často jako ani nepromítnou, že oni to prostě vždycky nějak jako zahážou, prostě je to potřeba všechno zalepit, hlavně nepřiznat ten stav, jaký tam dneska je, no. Dominik Cuba. Toho bych se nedotkl ani Glackem. Manžel má za 8 let plus 16%. Nevím, na co to je reakce. Cowboy Production. Dobrou chuť, máš nějaký tip, kde koupit stříbro na burze? Můj poslední nákup byl 4 gole D na extra, tak chci něco k tomu. Botovo lidi. Lidl is the best. Díky. Jo, takhle jo. Koupit tip, kde koupit stříbro na burze? Hele, chystáme teďka nějakou takovou minisérku pro, tak jak máme, dříve než začnete investovat, pak sérii začínám investovat, tak chystáme sérii jako nějakých platform právě, takže ještě zvažujem, který tam dám, já to ještě přesně nemám srovnaný. Ale jako stříbro koupit na burze dá se asi cokoliv, ty links, nevím, jak se mi to vypadlo. XTBčko, v podstatě jakákoliv tady burza, který mají normální podmínky na nákup tady těch ETCček. Nebo i to má ty Revoluty a tady tyhle, no. Budu si na to dělat nějaký srovnání a budem na to točit díl. A jestli chci právě pozvat z těch platform jako nějaký lidi, kteří nám o tom jako řeknou víc, že jako tady je jako... dám jim otázky, jak moc je to dobrý, v čem jsou nějaký třeba rizika a podobně, kde to vnímají oni, co je třeba naopak jejich dobrá výhoda. A chceme vám natočit i na nějakých základní jako věci, třeba ty návody, co to je, jak to založit a jako je třeba dohromady nákladovost, než něco nakoupíte a držíte a podobně. No. Takže tady toto plánujeme, jenom prostě nám třeba v příštím týdnu přijedou asi 3 hosti. A my fakt jako chceme držet třeba maximálně 2 videa týdně a maximálně 20 minut. Protože fakt spoustu lidí se nebude to, jo, vím, že to někdo píšete mi jako, že byste chtěli třeba další videa, ale já fakt mám tu zkušenost, že ty lidi řeknou, to už je 24 minut, to už jsem si ani nepouštěl a takže to bude jako, nevím, kdy to vyjde, no, doufám, že leden únor jako vyjdem tady na ty platformy jako nějaká minisérka u nás, no. No a my máme zase hosty, že jo, já zase nevím, kterýho dát prvního, že jo, a dva, aby jeli jako za ráz, tak to jako... Nevím, no, a taky máme jako nějaký my časový už jedeme jako docela časově někdy na hranu, takže uvidíme, no.
Doufám, že to vyjde co nejdřív. Tak, Peťa Roubal posílá 500 korun, děkuju, děkujeme. TRU/USDT to the moon. Nevím, co je TRU. Asi mám, nemám udělaný domácí úkoly, udělám si je, zjistím, co je TRU. tak, a... Tak, Pavel píše, nejlepší jsou sekáče, za hadry bych nedal víc jak 50 korun, taky možnost. Dominik Cuba, tak jsem mu dala jeden plat do BTC a za 2 týdny jsem mu vydělala totéž, co Konsek za 8 let. Ono je otázka fakt jako co od Konseku, někdo řekne realitní fond od Konseku. Když se podíváte, tak Konsek realitní, bych řekl, je takový klasický nemovitostní podílový fond český, a Konsek nemovitostních fondů, podívejte se na vývoj a řekněte si sami, co to je. Tak já si o to natočím díl. Já už jsem se o tom zmiňoval na začátku té série. Dříve nezačnete investovat, ale říkal jsem si, že možná udělám rozsáhlejší video toho, co to je. Konsek za 8 let, no. Takže já předpokládám, že když mluvíte o Konseku, že to bude často ten Active Invest a Horizont Invest. Ty nejprodávanější produkty, protože se nejlíp prodávají. Dobře se dá člověk naučit, hele, tady je smlouva, tady to podepíšeš, tady vyplníš investiční dotazník, tady si vyberte strategii, která odpovídá rizikovému tomu, no. Hele, asi takhle, pokud máte chuť někdo kupovat Active Invest, tak si srovnejte třeba ten konzervativní a porovnejte si to od Konseku s fondem dluhopisový a pak vlastně, když si řeknete, že ten konzervativní fond, který má většinu v dluhopisech, takže vlastně dělá menší zhodnocení než ten fond čistě dluhopisový, takže to tam dělá ta celková roční nákladovost, prostě ta dvojí, ty dvojí poplatky. To prostě nás to není, že by byl nějaký portfolio manažer špatný. Pokud máte celkovou roční nákladovost 2,5%, tak když máte akciový fondy, které dělají prostě 8%, a tak ten portfolio manažer, pokud bude fakt dobrý a udělá 10,5%, takže o 2,5% porazí ten jako index třeba, tak vlastně ta celková roční nákladovost padne jenom na to, co udělal. A on je jako třeba dobrý. On udělal o 20% větší zhodnocení, jako když pokud se udělali 8%, tak o 20% lepší zhodnocení je třeba těch 10,5% cca, tak jako je vlastně dobrý. Ale pokud bude pravidelně takhle dobře porážet index 10 let, tak vlastně ve výsledku ta nákladovost sežrala ty jeho výsledky. Jo. A pak je druhá věc, že tam jsou namíchané ty dluhopisy. Jo. A já jsem toho názoru, pokud investuju na 3 roky, OK, klidně si kup jako dluhopisy, jo, ale pokud investuju na 30 let, tak prostě mi nedává smysl tam rvat ty dluhopisy. Každý poradce řekne, dluhopisy jsou na 3 až 5 let. A pak prodává fond na 30, některý šílenci na 45 let dopředu s předplaceným vstupním poplatkem. A má tam dluhopisy, jo, kdyby někdo řekl, hele, takže koupíme... Zvlášť by to měl kupovat zvlášť. Koupíme akciový a dluhopisový fond, že tady dáme 30% sem a 60% sem, obojí na 30 let, tak každý proce řekne, pane bože, proč by kupoval dluhopisy na 30 let, jo, a to si o tom myslím, no. Takže pak je těžký, že jo, když dluhopisový trh dělá, nevím, 4% a akciový 8%, tak už v ten portfolio manažer, když to řeknu, už je stažený na tom, že tam má ty dluhopisy, třeba tu dluhopisovou složku a ještě celková roční nákladovost. A samozřejmě celková roční nákladovost, že 2,5% na akciovém indexu, tak je to něco jiného, než když máte třeba 50% dluhopisy a 50% akcí a máte tam ještě tu nákladovost 2,5%, to je prostě, to je šílený tady toto dlouhodobě porážet, no. 20% portfolio manažerů z Wall Street jako jsou ti, kteří jako dokážou dlouhodobě porážet, takže 4 z 5 portfolio manažerů na Wall Street dělají jako zbytečnou práci, jako je lepší prostě si koupit index a zdarec, jo. Takže tak, no. Kam až může jít BTC? Hele, teďka šel do Salvadoru, myslím si, že teďka se půjde do New Yorku. Jako, kam může jít cena? Hele, ten $1,000,000 si myslím, že je to otázka kdy. Neberte mě za slovo, ale fakt si to myslím, že to je otázka, nevím, prostě nevím, klidně 10 let, ale já si myslím, že to tam prostě bude. Pokud se ptáte na tenhle konkrétní trend, jako než to propadne, tak já si myslím, že 100 000 uvidíme v tomhle jako bull marketu. 120 úplně v pohodě. Myslím, že to fakt může být klidně těch $250,000. A pak jestli se to zřítí nebo ne, pokud bude super cyklus, tak si myslím, že to bude k tomu milionu, ale když bude jakákoliv cena Bitcoinu,
tak vždycky budou lidi, co budou tvrdit, že to bude stát polovinu, a vždycky budou lidi, co budou tvrdit, že to bude stát dvojnásobek. Vždycky, ať to bude stát úplně cokoliv, tak budou ti Moonboyové a budou ti Bear Boys, prostě Kerry prostě řeknou, jo, vždycky, když to spadne i o 80%, tak o 50% se to ještě může vylít, a když to udělá dvojnásobek, tak to může udělat další dvojnásobek, jo. Takže predikci ceny, jo, na to tady máme karty, kam až může jít BTC, červená srdcová královna. To je blbý. Srdcová čtyřka. 400 tisíc. To je můj názor. $400,000 tam půjde BTC. Zdarec, jak se máme? Tom Skokánek, Tom je dobrý. Co ty? Jaký tvůj pohled na začal Evergrande? Byl to začátek jednoho velkého průšvihu? Tvůj pohled. Jaký byl tvůj pohled na začal Evergrande? Bez toho začal. Jaký byl tvůj pohled na Evergrande? Byl to začátek jednoho velkého průšvihu? Jo. To je ta... Oni už v podstatě na to, že to je průšvih, že tam jako... Že to je v úvozovkách Ponzi schéma, že oni vydávají ty dluhopisy a za to jako kupují a podobně. Tak v podstatě to už bylo 8 roků dopředu se jako říkalo, že to není jako úplně OK, už se na to poukazovalo jako deal, takže jako teď to byl takový, že teď už to fakt jako ruplo. Ale samozřejmě ono, než to rupne, tak to neví nikdo, tady Bohemian Energy, že se to samý, že jo, dokud se to stane, tak to jako, než se to stane, tak samozřejmě nikdo neví. A velký průšvih to je, jasně, jako představte si ve státu, teď jako tam máte byty, jo, nedostavené, jsou lidi, kteří mají třeba zaplacené byty, nebo tam spoustu vystavených bytů, do kterých nemá kdo jít a podobně. Jasně, že to je průšvih, no, to je vždycky jako velký zásah do té ekonomiky, no. Ale zahážou to begama, no. Oni hlavně teďka musí, že jo, zakázat ty bitcoiny a všechny tady ty věci, musí to dostat ze země. Musí si zavést digitální yuan a navázat to na sociální score, a že když budete mít blbý sociální score, tak ani nemůžete utrácet za rohlíky nebo něco takového. To si myslím, že jsou dobrý kroky. Oblek jsem si nevzal, pardon. Názor na BNB coin. Binance coin, že jo, je to. Hele, někdo říká, že altcoin... Hele, pokud dobře vím, tak pokud máte na Binance nějaký jako drobky z nějakých pozůstalých altcoinů, které jako nemůžete úplně přemigrovat, že už jsou moc málo tam je, a vám ta funkce toho coinu umožní to, že se můžete zbavit těch drobků tím, že to převedete přes to BNB, tak vlastně to je pro mě třeba nějaký use case toho coinu. Myslím si, že v podstatě může korelovat i s úspěšností jako burzy Binance. Když držíte Binance coin, tak máte vlastně, myslím, levnější poplatky na Binance, že jo? A můžete s ním platit ty poplatky a podobně. Takže vlastně svým způsobem to může dávat smysl, no. Každopádně pumpují coiny, co nedávají smysl, jo? Takže tak. Ale Binance coin mám, držím. Jaký máš názor na Golden Gate? Nějaké tipy při nákupu fyzického zlata? Na co se hlavně dívat? Golden Gate, zakladatel Pavel Ryba, je moc chytrý člověk. A tam se mi strašně líbí názor, dělá přednášky. A je to vlastně člověk, který může za to, že se vůbec do poradenství začalo alokovat peníze do zlata, za což patří mu podle mě velký díky. On se toho nebojí v tom, že on prostě dokáže přijít a to, co vám v obchodě prodávají za 40 tisíc, tak on dokáže říct, hele, tak my to budeme prodávat za 44. A ještě tam dáme vstupní poplatek pro poradce, aby se užil. On se prostě nebojí prodávat to dráž a vytvoří na to LM a pak se to prodává. Takže vlastně je dobře, že to dostává mezi lidi. A je tam teda systém multilevel marketing, takže vlastně jsou tam takový to, že manažer manažera dostává odměnu za manažersky odvedenou práci manažera, člověka, který to prodá. A pak je zase otázka na to asi často na to jako individuálně, když se podíváte. Může před vás přijít člověk, který je prostě všechno do zlata, inflace, šílenosti prostě úplně a prostě všechno prostě zlato, jo, nic jiného, prostě akcie nedávají smysl, předražený a podobně. Pak můžete mít prostě poradce, který řekne, často říkají, hele, jo, akciový portfolio, ať si dělá jako někde jinde, já vám se postarám o to zlato. A myslím, že pan Ryba sám chce, jako i ty akcie chcou, chystají nějaký taky na to nástroje. A já mu strašně přeju, ať to dostanou do té fáze, kdy ti poradci toho Golden Gate fakt budou dělat ty, třeba jak má to permanentní portfolio. On je toho názoru, že
třetinu, ne čtvrtiny, jsou čtvrtiny, že jo. Čtvrtina v keši, čtvrtina ceny papíry, čtvrtina zlato a čtvrtina dluhopisy, že? Akcie, dluhopisy, trahýkovy. Tam má nemovitosti, ještě teď jsem to doplet, jo. Takže já bych mu přál, aby to ty lidi jako v tom Golden Gate jako dělali. Aby vlastně dělali tu službu toho poradce. Protože když vám někdo prodává jenom zlato a je odměňovaný za to, že čím vyšší částku mu dáte, tak tím větší má provizi, tak to prostě může svým způsobem jako deformovat způsob přemýšlení, když to, když budete mít poradce, který alokuje něco tam, něco tam, něco tam, něco tam, tak vlastně, jo, já radši zaplatím toho brouka pitlíka vše uměla, který o zlatě neví tolik, ale udělá prostě rozumný portfolio, tak rád zaplatím jako za tu jeho informovanost z těch sektorů a to, že to alokuje třeba nějak, než mít jako fakt na zlato a jako asi o zlatu ví super, jako ti poradci, fakt jako, že chodí jako na bouchaní, ale jako já budu radši za tu celkovou službu, no. A pak je samozřejmě otázka, no, jestli chci dávat prostě tisícovku měsíčně, on mi dá vstupní poplatek expresně 30 tisíc a já na začátku přijdu o 30 tisíc a pak posílám tisícovku, tak a i kdyby zlato dělal 8% a já se tam postupně posílá, tak než si vydělám jenom na ten vstupní poplatek, což on samozřejmě vrací a tak, že jo, ale samozřejmě dobrý si počet i z perdy, jenom ten vstupní poplatek není jediný, co tam je. A už se si rozkocám zbytečně dlouho nad tím, že jo. Takže Golden Gate záleží, na koho narazíte prostě, no. Je to prostě člověk od člověka. Máš nějaké tipy při nákupu fyzického zlata, na co se hlavně dívat? Hele, dívám se určitě na velikost té společnosti. Oni garantují zpětný odkup, takže čím větší ta společnost je a delší má historii, tím je pravděpodobnější, že až se toho budu chtít, toho zlata třeba, jo, na ten zpětný odkup, že se to dá jako prodat zpátky, takže když ta společnost tady bude, že to nebude nějaký e-shop, který už zmizí a podobně v době, kdy to, takže nedívám se jenom po ceně, počítám si hodně ty spready, jakože kolik stojí i cena výkupu, za kolik nakupují, ale i za kolik vykupují v jeden moment. Ty spready se v čase mění a je to nějaký ukazatel třeba, že to je jakože nějaká filozofie té společnosti je třeba, když rovnou koupím zlato a rovnou jim to prodám, tak ten třeba spread někde je 5%, někde 10%, někde 15%, v čase se to samozřejmě mění, a takže počítám si ty spready. Dívat, na co se ještě dívat. Jo, ještě je ten veriskan, že jo, ty pump to dělá tak, že můžete vlastně, za to si asi připlatíte, jak, nebo to, že když vám dojde ten slitek, tak vlastně už přijde naskenovaný a vy si to můžete, oni to skenují, ono vám to přijde dom a vy si to mobilem s lepším rozlišením foťáku si vlastně ověříte pomocí těch mikrovripů a podobně, že to je ten slitek, že vám došel ten pravý, že to po cestě nikdo nesfalšoval, takže dá se a tady na tohle, no. Tak, je zip karásek. Ne, teď bych přemýšlel, jak koupit zlato bez kic. Jo, to je taky vlastně věc, kterou můžete řešit, že třeba, když přijdete na zlaťáky.cz, na pobočku mají, myslím, Praha, Brno, Ostrava. Toto není placená spolupráce. Tak vlastně vy tam zadáte jméno, příjmení a PSČ, jo, takže to je to zlato bez kic, no. Daniel, ale záleží, co potom s odkupem, až všechno rupne, no. To je to, co jsem říkal, jako ta velikost té společnosti a podobně, no. Otázka je, co až všechno rupne, jestli to rupne a rupne finanční systém a zlato půjde navrch, anebo jestli rupne cena všeho a jo, pokud přijde velký průšvih, pokud budeme postupně potírat problém, tak si myslím, že jako všechno roste. Pokud přijde nějaký zásadní jako výplach na trhu, tak půjde všechno. Zlato, stříbro, bitcoin, akcie, všechno prostě podle mě, no. Tak, dneska, Josef píše, dneska vydala Katie Woods nějaký pamflet, že do budoucna vidí reálnou cenu BTC na 750 tisíc dolarů. Mě by strašně zajímalo, jak to počítají. Já tady tuto matematiku neumím, nevidím do budoucnosti a hele jo, je to možný. Josef Karas, jo, Skyvary a Josef Karas ve Vidni dotuším 10 tisíc eur, jinak až to rupne, nebudeš řešit odkup. Ale začneš tím uplácet, možná. Nebo tě někdo sejme kuší a všechno ti vezme, viď? Brokovnici a kuš. V brokovnici vám dojdou náboje do kuše, vám taky můžou dojít, můžete to pozbírat. Se těším, to děl s kýcovem. Ježiš. Skyvary. Josef píše Skyvary. Přesně tak, přímo v mincovně. A pak třeba Macho Chlapovic, ježiš, no, ale furt lepší, než topit Fiatem.
Squid Game Cash, Scam Run Pool, v hodnotě 2 milionů dolarů, slyšel jsi o tom? Jo, jo, jasně, prostě Squid Game, někdo vymyslí nějaký zase meme token, aktuální věc, se to vystřelí to do nesmyslu a pak samozřejmě to jde, nebo samozřejmě pak to většinou jde na nulu. A Daniel, děkuji za odpověď, rádo se. Squid Game Cash teda, Marty. Ono často člověk lituje, že tady těch věcí nebyl. Nebo tak, a říká si, jako kdybych byl, je otázka i toho volume, kdybyste v tom byli, kdybyste měli ten jako, ono je strašně jednoduchý říct, tady dole bych to nakoupil, tady na vrchu bych to prodal. Ale nesnažte se nikdy trefit dno, nikdy se nesnažte trefit prostě vrchol. A to jsou takový prostě jenom rychlo akce. Já jsem točil video o tom, jak se vlastně tady ty hodnoty dají jako zmanipulovat v podstatě. Že když vydáte, to je třeba výhoda toho Shiba Inu, když vydáte fakt obrovské množství jako kryptoměn, vy si můžete, my jsme to nazvali, jak vytvořit nejlepší kryptoměnu, je to fuck coin nebo něco, tak mám video, jak vlastně uměle vytvořit tu velkou tržní kapitalizaci. To je něco prostě, co takhle může, Shiba Inu nám to krásně ukázalo, co takhle může vypumpit. Když něco udáte fakt velké množství, a pak si jenom to malinký množství prostě jenom párkrát přehodíte tam a zpátky, tak si vytvoříte prostě, že jeden coin stojí obrovský množství, jo, tisíce násobek ceny, protože si to sami mezi sebou poslali. A pak, protože jich je strašně moc, tak ta celková tržní kapitalizace může přesáhnout cenu Bitcoinu. Já se upřímně divím, že to jsem chtěl udělat já a i ze srandy, že to jako uděláme, aby jsme jako ukázali to, že je to možný, že jsem si říkal, že bychom vytvořili fakt kryptoměnu, která přeskočí Bitcoin v tržní kapitalizaci. Na chviličku, ale přeskočí, jo? Že bychom dřív než si toho kdokoliv všimne, dá to fakt na nějakou jenom jednu burzu, ještě no name, kde téměř nikdo nebude, sami si to tam mezi sebou vytradit a prostě, že by to předběhlo. Jenom proto, abych ukázal, že prostě to, že nějaká kryptoměna má velkou tržní kapitalizaci, ještě vůbec nic nemusí znamenat. Takže Squid Game Cash, jasně no, scam, je to prostě exit scam za mě, no, tak je dobrý to vytvořit, je dobrý to být na začátku, když vám tu lidi vypumpí, tak jim to nahážete na hlavu a vyděláte si na tom peníze, píše se o tom, super, no, okej, když někdo chce, no. Tak, Bunda 09, ahoj, myslím, že v jednom videu si říkal, že se bude dít něco zajímavého na síti Polkadot, mohl by si říct, o co asi jde? Hele, 11. listopadu, myslím, jo, budem končit. 11. listopadu, oni mají nějak, že budete dělat ty aukce a zamčete ten Polkadot nějak na 2 roky, abyste to jako zamčeli tam, tak potřebujete určitý množství, nevím jestli 32 Polkadotů nebo kolik, tak potřebujete určitý množství a že ty lidi to budou chtít jako dělat a provádět, ale já do toho tolik nevidím, já jako upřímně tohle jsem jenom se bavil s Adamem Kracíkem po telefonu, on tady bude jako host, takže se klidně, tohle mě třeba zajímá, budeme se o tom bavit víc do hloubky a myslím si, že to je až po termínu toho 11. Takže asi do toho nevidím tolik, abych vám to vysvětlil na to, abych vám o tom teďka něco řekl. Ale může to být zajímavá sázka. Každopádně už to celkem šlo navrch. Vstupoval jsem si za 900. A teď nevím, které to bylo jednotce, no a teď je to 20-30% navrch. No, za poměrně krátkou čas se teďka střelilo, až jak se otevřete graf, no. A dá se to načíst samozřejmě ten Polkadot, já jsem línej, ještě jsem to nehledal, já jsem prostě se o tom pobavil s Adamem po telefonu, samozřejmě všechno, co mi vysvětlil, tak jsem zapomněl a Pavel, příjemný pokec, díky a čau všichni, česká mincovna teďka.cz, dobré místo na nákup, nevím, podíval bych se, jak jsou tady dlouho, já mám rád třeba pobočky, když jsou kameny, já jsou v tomhle staromodní, no, že tam prostě dojdu a vyzvednu, no. Takže nevím. Dělali jsme na to díl. Dělali jsme díl na to, kde jsme, myslím, počítali ty spready už. Takže myslím, že jsme to dělali, tady to video, kde co nakupovat, co si srovnáváme. Dan dobrý, ale drahý video, kterém jsem, jasně, kdo neviděl, dejte do seznamu ke zhlédnutí. Díky, přijde Pepa, jo, předpokládám, že to Pepa Tětek, Josef Tětek, na streamec. Hele, domlouvali jsme se, on teďka bude nějakou dobu, myslím, i mimo republiku. On právě chtěl, když byl ten Student for Liberty, když měl mít tu akci v Brně, ona byla zrušená.
A domluvali jsme se, že se mi ozve, až vlastně bude zpátky v Česku, že si prostě ještě dáme vědět. Tady je to blbý v tom, že já fakt jako ty hosty chci jako fakt tady v Brně. Jo, jakože my chceme držet tady to, prostě ta kvalita zvuku a je to prostě, za mě je to něco úplně jiného, než se s někým bavit online, no. Takže to je složitý, když jsou lidi z Prahy, jo. Z Brna do Prahy se ještě dá dojet, jo, ale z Prahy do Brna, víte, jak to je, těm lidem se moc nechce. Ale musím říct, jakože hosti jsou strašně, nebo ty, který zhvu, tak fakt jako jezdí, já jsem za to strašně vděčný, že mě fakt jako udivuje, jaký procento jako těch pozvaných hostů fakt nemá problém se domluvit a fakt dojedou do Brna. Příští týden sem přijedou 3 lidi, fakt nevím, jak to budem dělat, koho dřív, nebo jestli to namíchat mezi sebou, jako ty rozhovory, nevím, no. Tak, Lukáš Přibyl, ahoj, dobrá práce a názory, prosím tě, jaký máš názor, je dobré si ještě vzít hypotéku do konce roku 21? Tak, budou končit, už klidně dotazy potom nepište, mě pak mrzí, že jsem je nepřečet. Hele, jestli je to vlastní bydlení, tak jako, proč ne, no, tam je strašně moc proměnej. Nejlepší je, když na to hypotéku. Když tu hypotéku nemusíte brát, máte na to peníze, tak je super si ho vzít, protože to jsou poměrně levný peníze. Když kupujete třeba byt, tak je to něco jiného, než když chcete jít stavět. Když kupujete byt, tak víte prostě tu cenu a je to celý zrealizovaný jako v ten jeden moment. Když si brali hypotéku lidi, kteří měli rozpočet na nějakou stavbu, která měla prostě víc třeba na 5 milionů stavba a šli na krev a je to maximální částka, co si mohli půjčit, třeba že dali milion do základu a 4 miliony si prostě půjčili, tak teďka najednou jim ta firma vlastně, že jo, zdražili se ceny, takže firma jim to rozestaví, firma v polovině skončí, nebo řekne, ty ceny prostě jsou už vyhnaný, lidi mají rozestavený barák, takže otázka, jestli na stavbu nebo na byt. A i na situaci toho člověka, jestli je to hypotéka jako investiční, nebo jestli je to na vlastní bydlení, jestli to utáhnete v případě, že se zvýší potom sazby a podobné věci, no, ale jako furt, když to řeknu, jsou reálně záporní úrokové sazby na hypotékách, no, takže se to dá, no, na to vlastní bydlení. Pokud chcete vlastní bydlení, tak možná moc nespekulu na tom, že to bude levnější, no, protože to může být i dražší. Už před 3 rokama se říkalo, že už je to jako v bublině, že už to jako pak, že to praskne, že to půjde dolů. Když začala korona, tak se říkalo, že to praskne, že to půjde dolů. Ale ono, tam je vlastně ten centrální bankovnictví, tam je prostě ta chuť tisknout peníze, tak to přetlačí ten trh a i když jako nejsou peníze, tak je jich vlastně tolik, že oni to potřebují hrnout, teda teď už ne tolik, že. Takže je to otázka, no. Takže záleží dost na situaci, no. V tomhle bych nechtěl jako radit takhle online, když o tom nic nevím. Ahoj, kde to studio v Brně máte? Je to kousek od Maliňáku. Ahoj, co říkáš na Litecoin? Hele, popravdě teď ani nevím, co udělal, jak to, je to prostě, já nevím, no, co ten coin dává, jestli už to je, já nevím. Jestli je tam nějaký potenciál velkýho, možná spíš bych řekl otevřít technickou analýzu, podívat se na to, vůbec ho teď nemám jako v hledáčku, ani ho asi nemám koupený vůbec, možná někde nějaký zbytky. Do Brna bych chtěl každý, to je jasný. Jaké je tvé kryptoportfolio? To už je dlouhá, 21-28, máme 2 minuty, bude ETH na konci roku. Kde bude ETH na konci roku, tvůj názor? A poslední názor přečtu Marty a potom. Moje kryptoportfolio asi to nechcete vědět. To nechcete vědět. Kuan Nai Gwen. Hele, no, my jsme hrozně opatrní s tím, co říkat, kde portfolio mám, protože on se to teda třeba z týdne na týden mění a když něco třeba koupím a ono se stane, že třeba to jde dolů, protože to nějaký třeba rezistenci dolů, tak já si toho zbavím a vy to třeba potom budete držet a pak to, je to, chcem to portfolio postupně odkrývat, ale fakt vás prvně chceme hodně nachytřit, ať se hodně zžijete s tím vlastně se mnou, mýma názorama a víte, co tvrdím, jak tvrdím a podobně, než budem jako tohle, no. Ale mám v altcoinech víc než pí jakýkoliv bitcoin maximalista chtěl, což je víc než 1%. ETH na konci roku. Myslím si, že ETH poběží navrch rychleji než bitcoin, myslím si to, no. ETH teďka v podstatě, no, prostě je to ono, když, už jenom v tom, že lidi řeknou, kupuju bitcoin a je dobrý mít část jako i v Ethereu, tak prostě ty peníze tam poběží a myslím, že to bude jako dobrý, no.
Chtěl jsem dotaz, ale nechám ho na další díl do slajda. Fajný stream a díky, ahoj, píše Marty, dík za stream, Dan, ahoj, mějte se. Super, hele, hodina a půl, úplně perfektní, děkuju za disciplínu. Děkuju za ty dotazy, za mě super pokec. A jsem hlavně rád, že jsme to stihli za hodinu a půl, že tam nejsou žádný nezodpovězený dotazy. Takže doufám, že se líbilo. V úterý zase vydáme hosta Kicoma, myslím si, že předposlední díl. A ještě vám myslíme, už nemáme předtočený díly, takže budeme muset vymyslet téma, nebo máme milion témat, takže budeme muset vybrat to, který dostane přednost. A za týden ve čtvrtek v 8 vám zase pustíme. Mějte se, ahoj. Video má pouze informativní charakter a není investiční radou. Před použitím pečlivě čtěte příbalový leták. Zdroje k videům a grafům najdete v popisku videa.